Já mám tepelný čerpadlo, který si můžete všimnout tady nahoře. Tepelný čerpadlo dneska umí dát 20 kW tepelného výkonu. Mám relativně velký, pořizoval jsem ho z toho důvodu, abych netopil celý den, ale aby jsem byl fakt schopný nárazově si do té nádrže toho tepla posílat hodně. Samozřejmě, kdyby to nestačilo z toho tepelného čerpadla, tak je tady elektrokotel, který je dneska schopný, který jsem schopný modulovat po 2 kW, takže jsem schopný si zapnout nejméně 2 kW, nejvíc 28, což je taky poměrně dost tepla. A dál pracuji s tím, že tu jsou dvě nádrže. Ty dvě nádrže tady jsou z jednoduchého důvodu. Tahle ta první pracuje s tou špinavou vodou nebo s tou technologickou vodou. To znamená, tam si dávám a nabíjím si tuhle tu nádrž na to, abych si ji následně mohl tímhletím čerpadlem z té nádrže pomalinku brát a pouštět to do podlahového topení. Já nikdy nenatápím celý dům. Já natápím vždycky jenom tu místnost, kterou v tu chvíli chci mít správně natopenou.